Ahoj, já jsem Maki a vítáte se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme další simulátor, který vypadá dost zajímavě. Neřeknu vám, jak se jmenuje, ale budete to mít v popisku videa. A prosím, když už tak to otevřete ten popisek videa, koukněte se to tam. Je to tam vždycky a vždycky se najde zprost nějaký odkaz, který napíše do komentářů, jak se jmenuje ta hra. Ty vole, podívejte se na název. Ano, přesně tak. Takže tak, dneska tady budeme, respektive i vytvářet zvuk, zpívat, nevím, jak to nazvat, protože nevím, co to je. A trošku, než ne, mi to připomíná Bubblegum Simulator. Pokud jste to hráli, nebo si pamatujete, co to je, tak tohle mi to trošku připomíná. Vlastně, protože kvůli tomu, že skáčete, tak. Maki, čuč, já už mám lepší, to je ten trombón. Ty jsi trombón. Tady jinak můžeš potom získávat pety, které vypadají jako noty. To dává, jo, takhle. Ježíš, to je tady divný. Vezmu. Počkej, já nechci tradeovat, bože, jak se dá vypnout trade? Nevím, někde v nastavení asi. Já taky nemám páru, ale rovnou si kupujem další, protože tam byl hned nějaký další levnější. A, už mám třetí, druhý. No taky, třetí. Taky, dobrý, Černý. Pořádně jedem. Jo, hele, jinak, ono mi to tady no. I ukazuje, ať jdu zase sem. Je dobrý, že vám to, jo, to si je na pety, jo, no, za tisícovku se zbláznili, ne? No asi. Jinak ještě Maki zapomněl si říct, že když vyskočíš, tak potom můžeš vyjít tamhle na ty mráčky nahoru. Jo. Jak jsem řekla s tím skákaním, ano, ještě jsem nekoukala nahoru, takže vůbec nevím, co tam je, ale koukám se na to. Jiné, máme tady už nějaký daný svět, je to celkem dost světů. A ještě, prosím tě, pojď sem, dej, mám dokonce nějakou desku, kterou můžeš získat a něco se ti odemkne za to. Dej, vidíš? Ach jo. My máme po městě, tak sbírej takovýhle ty desky. Jo, vidím. Teda ne, že ne, ten zvuk mi až tak jako nevadí, je to takový. No divný, ale spíš mě vadí to, jak to vidíte, jako ty partikly a že se vám furt, já už mám plno, varuje, že hej kámo, prodej to, měla bych. Já jsem si teď koupil ze zadu, mám jakoby na sobě nějaký lepší reproduktor. Jo, já taky, teda moc to nepoznám. Ten ti dává větší kapacitu, no. Jo, tím pádem, když budeme mít plný tisícovku, tak si můžeme pořídit peta, takže se podíváme na to, co dává. Až pak budeme mít peta, tak se budeme podívat směrem nahoru, protože vlastně nás to taky zajímá, co tam je. Ano, jinak Maki, nevím, jestli jsi všimla, ale mám nové hezké tričko. A, ukáž. Okej, úplně totálně jiný. To pamatuješ, je, myslím, co to je? Minulej halloweenskej. Ano, přesně tak. Minulej halloweenskej merch, který jsme měli v reálu, kdy vlastně tohle je pasáž, pak ještě jiná, z Murder Mystery. Máme tam obě dvě Maki, jo, pro info. Cool. Vena si, ty jsi snudil, vím, že jsi takhle jako... Jo, já jsem dělal hodně z divo striček teďko nově na grupce lidí, takže když tak dole, možná v popisku mám Maki grupku, tak se již tak můžete kouknout na nový trika. Nemám, ale Vena si tam dá určitě. Dobře, já teda už skoro mám tu tisícovku. Já jsem to tak trochu jako prodala a pořídila si lepší trombon nebo tu věc, čím děláš ty zvuky. Vážně, já si spíš koupím toho peta, ať mám teda konečně od toho questu hotovo. Jinak, tady po té mapě, jak bíráš ty desky, tak tady jsou i pařezy, že máš tady stromy, ale máš tady i pařezy a na tým pařez si můžeš sednout. Vážně, ježiš, a jo, že to je divný. V podstatě nemusíte chodit, jako vy nemusíte chodit tak či tak, jo. Ale... To je takový divný simulátor tohleto. Jako, ne, že ne, upřímně, už mě bolí prst toho kliká. Já nemusím klikat. Autoklikr zapneš. Tam ještě, že nemusíš klikat, můžeš jenom držet. Aha, tak to jsme dobrý dementi, no. Nic, kupuju vajíčko, uvidíme, co dostanu. Ne, jasně, to taky kupuju vajíčko. To nejhorší, co jsem mohl získat. Ale a... furt lepší než drátem do voka. Všechno to je ono. Dobrý. To já je mám ono, taky Blue Joy. Já mám Yellow. Otevřel se mi, ukázal se mi první nějaký ten ostrůvek, kde je nějaká čestka. Počkat, takže se to... Tady. O, mám Epic! Já jsem získal Epic! Protože já jsem dostal ještě daily coiny nějaký, víš, tak jsem já si to rovnou teda vzal. Já si rovnou... Oh. To mám žlutýho teďka mám. Kolik můžeš mít equiplech těch petů? A předpokládám, mám že taky asi... taky Epic! 4 můžeš mít dohromady. Tak jo, budu mít všechny 4 obsazený, protože mám vlastně 4000, ještě jednou koupíme, sice už toho bude víc, a mám dokonce i RR. Dobře, tak já teda ještě kupuju taky, a mám zase common, no tak nic. Takže tohle equipnu,
tohle equipnu a vezmu 1,6, protože to je lepší. Dobře. No, já bych to možná viděl na to, že pomalu, ale jistě bychom mohli už za chviličku jít teda skákat nahoru. Díky těm petům, tak dostávám plus 58. Plus 58, jakoby, já mám plus 27 teda. Jak to, že máš víc? Já nevím, a teďka jenom plus 63, asi se vylevlili. Divný. Nemám páru, ale tím pádem já si pořídím ještě něco, abych vlastně měla... Jo, já vím, proč jsi měla víc, protože ty jsi upgradeovala ten speaker, ale to já neměl, že jo? Takže já mám plus 92. Já už mám plus 148. Ty kráso, tak mi jedem dobře, ty jo. A já jdu vyskákat, hele, mám 3000. Mám tady jump, dobře, zkusíme se tam do... Co? Tak trochu... jsem se probagla. Já už mám plno. Bude to chtít ještě trošku vylepšit, kvůli tomu, že furt neskáčeme dostatek, kolik bychom jako chtěli, nebo měli. Jo, koukám, potřebuješ mít minimálně 107 nějakýho jumpu, jakoby kapacitu, když to jo, řeknu. Jo, jump mám 95. Jo, já taky právě, no, to je na tom to nejhorší, to je vlastně tím, že musíš si vylepšit tu kapacitu, no. Už jo, mám 108. A jinak svítí mi tady hvězdička, tady můžu klejmnout nějaký hvězdičky, pravo. Někteří máš? Já mám teďka nějaký 108, jo, dobrý. Hvězdičky? No vpravo hvězdičky, tam něco můžeš to, očividně tam něco jako dostáváme ještě. Jo, ne, ty získáš ty hvězdičky a za ty hvězdičky si potom můžeš koupit různý věci v shopu nějakým. Tak to je dobrý to jo. No zajímavý. No nic, je dobrý, že můžeš proskakovat těma různýma mrakama, že nemusíš to, že nemusíš, jak to říct, si dávat pozor, aby si neskočila jako tou hlavou do toho. Mm-hmm. Ty jo, když dobrý, ale já už jdu dál. Máš 107, musím měla mít, já už nemá skáču. Aha, tak já už mám 121. Já koukám, že něco na tom braku můžu získat, to je zase nějaká další ta hudba, jo? Další deska. Já vždycky nesnášela u tohleto, u bubblegumu, kvůli tomu, že já jsem, jednoduše přiznám se, jsem hrozný nemehlo nad tím, že neumím skákat jakoby na ty mraky, tak abych se jako trefila. A tamhle něco vidím. Že jsi vždycky vyskočila do toho mraku, ne? Ne, prostě jsem se netrefila na ten mrak. No jasně, tak tady to je úplně totálně jedno. A jinak já už jsem v té lokaci. No já jsem tam. Ej, jsou maky samý coiny, který ti dávají 900 každej. Cool. Neseber je tam všechny, ať mám taky. No, sebral jsem všechno, no, ale oni se furt spavnujou, což je fajn, takže já to můžu sbírat znova. Venda, sebral jsem všechno. A tady dokonce i nějaká reward čestá. Takže jo, to beru. Jsem si už vzala. Ty krása, mám 134 tisíc. Já 240. Dobrý, takže no, tak... si vylepším tohle a ano? Teďka tohle dokud můžu. A kdy jsem to prodal? Už mám 152 a mám 400 tisíc baťůžek, jako my budeme tomu tak říkat, protože to je vlastně jako baťůžek. Jako vidělo jsem si... Už máš lepší trombón. Jo. Jak jako, že máš lepší, jak si to jako představuješ? A budu mít ještě lepší jako. Ne. Čuč na to, takový ten klasický, ne. Který je kdekoliv ve filmu, jak mi tak přijde tohle. Ten chci mít já taky. Víš, co je blbý? To není fair, no. Že ho nemáš. Ty zmetku, já ho chci. Blbý Vendo. Víš, že mám nějaký elektrický čuš na to. Cool. Jo, je dobrý, jako zatím se mi ta hra líbí, je to nějaký celkem jako, no, funny, je to taková v podstatě parodie na Bubblegum, ale to mi vůbec nevadí. Rozhodně. Ale jako co, viď? Jako mě to v podstatě jako asi taky nevadí, jakože to je v podstatě, i když jako, ono co si budem, každý simulátor je si něčím podobný, takže každý obšlehává od každýho. Jako jo, no, to je pravda. Jinak už mám černý. Teď tak píš do hajzlu. Kolik máš kapacitu? 400 tisíc. Já mám taky 400 tisíc, jak to, že máš to furt víc, jak kolik já? Dostáváš těch, no to je dozor. Teď mám 2,2. No tak to bude tím, já mám 6,9. WTF. Já už mám ten tvůj trombon taky, tenhle ten, hele. Ne, nemáš. Mám šedivej, no, ježišmarja. Já mám černý. Jinak nejsou tady nějaký lepší peti třeba, tady koukám, že jsou nějaký peti, to je za Robux, a pak tady jsou teda zase ty klasický peti, jinak nahoře nevím, nic si něco náhodou není. Vlastně bychom se mohli podívat, co je vejš, že jo? Právě. Ale zase je dobrý, že vlastně vás to donutí, jako se někam posouvat, tak abyste se jako mohli dostat dál, jestli mi rozumíte. To je pravda, no. Jo, to je určitě pravda. Jinak jdu se schválně kouknout ještě na ty pety, jestli náhodou třeba tady není zase taková ta možnost, že můžeš jich otevřít víc najednou, ale ani... auto! Auto je otevřený. Wow.
tak to je dobrý. Venda, a dáš se čas spojovat, nebo takhle? Asi ne, vlastně, vy jste na to klikli a rovnou, jo? Goldový, nevím jako kde, ale viděl jsem té týpka, že mu úplně totálně zářili. No, cool. Já teďka nevím, když teda otvírám ty pety, tak jestli i troubím. Jo, vypadá to, že... Ne, netroubíš, podle mě. Možná, když budeš držet? Jo, musíš držet ještě jako to klikání. Ho, další epic! Nevím, držím. Mám teda common fort, což jako vůbec nevadí. Jo, já mám epic a rareový samý, takže taky jsem rád. Trošku jsem tady otvírala samý bajíčka. Ne, že ne, evolve vypadá zajímavě, povedlo se mi evolvenout tohle, tenhle ten pet, ale je to takový strašně jako složitý. Takže je to to, jinak už mám asi pravděpodobně dostatek toho jumpu, abych se teda mohla vyboostit nahoru, mám nějaký hvězdičky, to musím ještě vzít, že? Kolik máš? Kolik čeho? No, toho jumpu, maximum. Teďka 186. Ty co? Já se s tebe zblázním, to není možný. Já nemám taky 186, tak dobrý, tak můžem. Jdem tady do prvního světa a vyskáčeme teda do toho druhého světa. Venda, chápu, musel mít stejně jako já, aby se necítil ukřivděně. Ještě revardy zase? Ne, tak už ne, to. Já myslím, že jsou znova revardy, tak nic no. Jo, minimálně 164 musíme mít, prej. Aha, jinak tady jsou zlatý teďka ty mraky, to je pravda cool. Ty. Že by se takhle ty mraky měnily pokaždý, když vlastně jakoby přesáhnete tu další zónu, nebo ten svět, nebo víte, co myslím? Asi jako je to možný, že se vždycky, že budou vždycky jako jinačí. Je, ale tam je ta zase, sice nevím, čemu to je. Dobrý, tak přesně tohle nesnáším, když pro něco skáču a já tam, jak to říct, nedoskočím. Jo, nějaká deska, že jo? Mami, jmenuje se Ez. Jakože to bylo easy tam dopadnout, víš, Maki? Jo, easy, spadla jsem úplně dolů, Aha, dobrý, no, pro tebe asi ne, tím pádem, no. Ne, já právě tohle úplně nesnáším. A nesnášela jsem to v žádném simulátorovi. Simulátorovi, ano. Jo, Maki to nesnášela v simulátorovi. Dobrý skloňování, ano. Ježišmarja, nevotravuj Václave. Ještě se na sferu a rád nebudu. Já u tohohle vždycky hrozně u Makiny rád rejpu, to jste si ale asi všimli. Já, mě to tak úplně vysírá, že bych mu vydloubala jeho oči. Doslova. Jinak teda, no, už jsi si spadla. Jo. Jo, ale co? Jako... Já na tu desku dlabu a prostě doskáču nahoru, jo, dlabem na tu desku, prostě tu si jednou třeba vezmu, třeba taky ne, určitě není tak důležitá a není potřeba k mému žití tady na zlatých mráčkách. Já už jsem nahoře. To mě ale nezajímá, že jsi počkej, nahoře. Máš tam dvě desky jenom, jsem ti chtěl říct. No to mě nezajímá, že tam jsou nějaký dvě desky. Ale jenom jsem chtěl říct, proč to jsou zlatý ty mráčky. To z toho důvodu, dokonce tři desky, to z toho důvodu, že je to Honey Island, jakože medovej ten ostrov. To je celkem cool. Tím pádem petové by tam mohly být včeličky. Jo, jsou tady petové. A jsou včeličky? Nevím, jestli to jsou včeličky. Schválně jdu otevřít první nějaký, dám si téčko. Jo, počkej, aha, jeden pet je za 5 milionů, pozor. Dobrý, to mám. Tady jsou další desky. Počkej, get... Sound a pak ještě další deska venku, koukám. Jo, to mám. Tady je tím, ne, ještě další je tuhle, jedna nahoře. A tady je další ještě dole, již kolik těch desek tady jenom je, bože můj. Jenom dvě tu jsou. Ne, tadyhle, další. A když to kolem projdeš. Já si jdu pro peta. Dobrý, já taky, já jdu prodat taky, ať mám peníze. Dobrý, a tak včelka to není, hraný výblu, v podstatě včelka to je. Počkej, ty už máš tolik peněz? Jo. Jak jako, že máš tolik peněz? Koupila jsem si dva. Jak si to jako představuješ? Upřímně nevím, kam se mi dali. Bude vypadat furt stejně, to bude asi tohle. Ok, tak furt mám lepší. To fakt? Jo, furt mám lepší. Jo, mám taky Honey Bee Greeny. Vracím se zpátky domů, protože to potřebuju prodat. A koupíme si, teda pokud... No, ano, mám. Zbytečná investice to byla, to si děláš srandu, ne? Jako... Mám lepší talk. Talk? Ten... Mně to zní furt stejně. Co? Jako zvuk, nebo co myslíš? A jako jak se ti to vylepší? Nebo jak jako zjistíš, že máš lepší? No, už mám jiný partikly okolo. Jo, takhle. Asi, já nevím. Já mám zase nějaký kytičky kolem sebe, si všimni. Cool. Nevím, Bendo. Já nechci kytičky.
Jo, ne, ty si můžeš ty, jak jsme sbíráme ty desky, tak máš vpravo sounds a ty si můžeš equipnout to. Jo, takhle? Že tohle zní divně. OK, tak to zase jako se musí nechat, že si, že si s tím můžete vyhrát. Tak to jako jo, no, koukám, teďka má to tady baller, hello. Uní. Teda je škoda, že zatím není nikde jako, kde se dá prodávat jako za větší prachy, nebo víc, co myslím, dobrý, tak jo, to je pravda, to by možná mohlo být, no. Hele, já jsem si teďko tady vylepšil talker. Nevím, co to znamená, to máš teď, ty jsi za ty 2 miliony věcí vylepšila. Tak to už máme taky oba dva teďko, ty to je hustý. Teďko ty peníze jedou, jedna radost. Kolik dostáváš za to jedno kliknutí? 1,1 milionu jsem měl, a teď mám 200 tisíc. Jsem teďka taky měla mnohem víc a teďka se mám méně. Podle mě byl nějaký boost, že to někdo... Jo, teď mám 1,1. Já mám 6,608. Já mám 1,1, takže mám víc jak Matěj už, jo, konečně. Máš víc než já? Cool. Nebudeš mít nadlouho, neboj. To teda budu. A co teda jako nebudeš? Teď mám 1,6 jako. Cool. Dobrý, tak asi má víc než já. Jsem spokojený, tak to má být celou dobu, co? Už ne, už mám já stejně. Já si myslím, že ono to je podle toho, že tady můžeš potom jakoby pustit nějaký song právě při tý DJ boot, jo, a to je, jo, jo. To právě hodí právě nějaký ten boost, no. Jo, dostala jsem mi nějaký budget, jo, za 1 milion sounds. Jako proč ne, jako teď je to taky jako chaotický, bych řekla. Hrozně chaotický. Je to chaotický, což jako vůbec nevadí, ale možná asi jako, když asi bych hrála jako víc, nebo dlouho, nebo chápeme se, tak by se asi vypla zvuky, protože teďka už mi to začíná být trošku otravný, sice to mám potichu, ale už to začíná být trošku otravný. Jo, taky až moc možná, no. No, ale já bych to tady asi ukončila, protože myslím si, že asi dál se nedostaneme, to asi budeme potřebovat hodně. Jumpu mám 211 skoro, ještě ne plno, a s Vendou jsme na stejný úrovni, sice... A, ty jsi něco vylepšil, nevadí. Počkej, já teďka kupuju ještě upgrade, nemám, ne, nemám, ne, nemám ještě lepší, mám kučuš jak bombuje. Ježiši. Okej, okay. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.